Ty vole, chci to rozmlátit. Ty vole, tak o ten strom třeba. Ne, ale tamhle je šutr, A jo, takový šutr. Ty vole, jenže tady barák. No a tady jsou všude baráky, ty vole. No nekeci. Hele, ne, ty vole, teď to je nějaký hrob. Památník, vole. Tak památník. Hrob, vole, bude hrob. To je to Hrob, to chceš oblátit, vole. od tebe. Hele, já nejsem žádnej. Hrob? No. Ale budeš v něm. Tak je to... Hnedka jen ti to omlátím o hrob. Jdu strom. Hele, u vašeho baráku radši ne. Ne. Tak to bylo dobré. Je to nějaký odolný, jako. O ten barák, ne, o to okno zaraz byl. Tak si, Vojna, si? Jo, ty vole, teď je tam tráva. Pozor, vole, já se postaru. Podnikám, že není tolik lidí. Baráků. Tady je to dolí, jak nasráno, vole. Tam je nějaká baba. Má sebou nějakou veverku na vodítku. To je veverka. Já nevím, co to je. podobný, takže to asi veverka bude. Jasný. Já myslela smích. Jo. Co děláš? Ale já to hodím tamhle na střechu. Ty vole, kdybych mi roztákal okno, to by byla prdel. No to by byla prdel, by se přestala plasma. Strašný ještě by našli otisky, vole, za mě. To je pičovina, co? No to je teda. O školu. Ping pong. Rozmátíme školu. Jo, tak třeba tam, tady je beton. Jasně. Jako víc. Ty vole, to tam mrdnou. Dej dole. Tak mrdej. To bude Někam za roh. Ne na mě, ne. Teďka ne, počkejte. Teďka jdou lidi. Co to dělá? To je nějaká moucha. To je. Ty jsi mohla vylítnout moucha. Ty jak s křídlama. Ty vole. Ne, bez křídel, vole. Navznášíme tam. Ty tam je nějaká hlína, co s tím dělala? Jo. Hele, dáme už to lítá. Já jsem přemýšlela, jestli se vážně pila nebo opačný. Nebo, cože? Nebo pila, vole. To jako nevím, co by udělala. Já vím, co by udělal. Ola. Kdo? Ta ženská. Tam byla nějaká ženská? Ne, dobrý. To víš, že je stříbrný. Stříbrný, oni jsou Stříbrný. Co? Stříbrsí. Střímrdý. Stříbrný. Střímrdý. Kde ten chlap? Jaký? Nevím. To tam šel? Ten šel do Tamhle. prdele. No mu to Tamhle, chceš mrdnout vole. vedle. A jo. Au. No mu to chceš mrdnout O hlavu. Nebo o čopka. obsa. O čokla. Počkej. Ty vole, to je úplně. Můžu? Jo. Mě zajímá, kam letíš, ale tady nikdo není. A i kdyby? Tak máme kapuci, ne? Já mám blízku, podle kterých něj všichni poznají. Prosím tě, teď není ve tmě hovno, vidět, prosím tě. Tady na pokolísko. No. A nějaký čokl tě zažaluje, vole. Doufám, že ty vole. No? O nie, to dostane, ty vole. Takže...
Ty vole. Co tam máš? Nic. Jo. Ty vole, kde mám mobil? Jo. Piče, vole. Ha, chci Franky mobil. Ty hajzádem. Ale tenhle barák mě něco připomíná. No to je divný, tam bydlí, víš. To je ale Kdo? divný. Moje prdel tam bydlí, jo. Tak ji nepozdravit. No jo, kolik je hodin se skončí? 5:53. No jo, 5:50. 17:32. Sousedí vaši mají pěkný auto. Bože jo. No, Takhle autě se vozíme. snímá. Tak. Oh. Dobrý den. Počkej, ještě nemám mobil, protože ježiš, nenachod.